nám zabili Andreje, pane Švejku. A kterýho Andreje, paní Millerová? Já znám Andreje dva. Jeden, co za komunistů donášel STB, protože chtěl jezdit na montáže do Egypta. A on si odtamtud vždycky vozil takový ty kořeny, co se dávají do čaje na lepší potenci. A potom to v non-stopu koruna prodával za 15 korun. Pahil za 15 korun. Super. Ale nikdo to nekupoval. No, kdo by to taky kupoval? Takže se z něj stal bezdomovec a ta bezpečnost si ho potom popotahovala kvůli tomu, že nemá zaměstnání. A potom jsem znal druhýho Andreje a ten je od někač z Prievidzi. A ten si koupil fabriku. Jo. A ten si koupil fabriku na salámy v Kostelci. A on do těch salámů dával takový ty blitky pro prasata. A náramně na tom zbohatnul. Pro prasata? Hm? Dek by to nikdo nekupoval, pane Švejku. No právě naopak, paní Millerová. Lidi to kupovali ve velkým, ty se mohli utlouct potom. A dokonce i v krámě několikrát se kvůli tomu porvali. No takže on se stal milionářem proti svý vůli. A taky na to dostával dotace. Protože on ty falešný salámy vůbec nestíhal vyvažovat. Takže kdyby mu stát nedával dotace, tak se nedostane na každýho a lidi budou steklí, to vám povídám. A taky to bylo náramně levný, proto to měli lidi rádi. Ale nikdo nemohl říct, že by to nešmakovalo. To byly ty nejlepší falešný salámy v celé Evropě. Dokonce vědci neustále zkoumali, čím to je, že to tak chutná. A přišli na to? No, přišli. Těma blitkama pro prasata. A to mě neudivuje. On se furt říká, že nejlepší je to bio. Lidi, to jsou nevděčný svině. Paní Millerová. Ale mě se teďka úplně zastavilo srdce. Nechcete říct, že nám zabili toho ministerského předsedu? Ale kde pak? To není Andrej, to je Bureš. Zabili toho Vořecha. Jak jste už na něho měl kupce? Stačilo ho barvit, přistříhnout a byl by z něho náramnej portugalský vodní pes. Poslušně hlásím, tady Švejk. Co? Rizikový kontakt? Já? Jo, no to jo, to byl, to určitě. Do karantény? Jo, no jasně. No, sedět doma na zadku. No, tak to je zákon, to se nedá svítit. Jo, a prosím vás, můžu chodit jako na pivo ke kalichu? No, jasně, že tam mají zavříno, bodejť, ale já se vás neptám, jestli tam mají zavříno, ale jestli tam můžu chodit. Ne? To nevadí, tak já tam pošlu Millerovou. No, to je taková paní, co mě pomáhá v domácnosti a tak. Co? Ona, že má taky sedět doma na zadku? Ale ona je zdravá jako řípa, jí nic není. Ona vám to řekne sama, já vám ji dám. No, tak ona s váma nechce mluvit. Jo, víš, že s ní chcete mluvit. Jo, no tak prosím. Prosím, Millerová. Do karantény? A to fakt musím? No, tak vám pěkně děkuju. Rádo se stalo, paní Millerová, rádo se stalo. Pro vás vždycky všecko. Vy si z toho děláte šprýmy, pane Švejku, ale kdo si myslíte, že těm Jurečkovým nad váma bude chodit uklízet, když tady budu s váma zavřená? S těma jejich 6 harantama. Teď vám ten bordel vodní začne propadávat světlíkem do koupelny. A víte vy co? V televizi říkali, že aby se lidi nezbláznili,
že mají brát všecko pozitivně. Tak já si to naordinuju jako takovou dovolenou. Nohy pěkně na křeslo a bramborovej salát na břicho. Ha. Paní Millerová, já vám říkám, to bude naše nejlepčejší dovolená, kterou jsme kdy spolu měli. Jakože jsme spolu ještě žádnou neměli. Hrozně vadí, když říkáte písmeno. Č. Č. To já vůbec neříkám. Vždyť tady celou dobu mlč. Nemluvím. A taky mě hrozně drásá, když říkáte písmeno. Vždyť mlč. Neml. Jako pěna. Jako pěna. A to v té karanténě, pane Švejku. Načínáme teprve třetí hodinu. Že? Už to ne. Kde jste to vzal? To mi přistálo na hajzlíku. Z hůry, jako slovo boží. No to ne, to už přetejká od Jurečku. Už jsem vám to říkala. Ona to Jurečková po večerech vysívá panu arcibiskupovi. Tuhle za to dokonce pozval na oslavu svých narozenin. Bylo to na střeše arcibiskupského paláce, krásný výhled na Prahu. No tak to se jí muselo náramně líbit, ne? Jako ten výhled? Ono to moc ne. Ona to samozřejmě strávila celý v kuchyni. Tak ten kaviár sám na chlebičky nepřistane, že jo? Ale aspoň na té střeše nikdo nevyfotil a nevláčeli bulvárama jako chudáka pana arcibiskupa. Jakoby na božího zástupce na zemi platili světský zákony. Pozdrav pán Bůh. Dobrý den. Pane Švejko. Ježkovi oči, kde jste vzal ten ornát? Vždyť ještě není pořádně dodělaný. No, to mě s odpuštěním přistálo na hajzlíku světlíkem. A já jsem si hnedka říkal, že to bude od vás. Já když jsem byl na vojně, tak nám tam nepřátelský vojsko pořád házelo nějaký věci. Ale žádný nebyly tak pěkně vyšívaný, jako tady ta od vás. Děkuju. To je moc pěkný teda. Zdovinka, jdu k vám, jestli u vás nebyla ta paní Millerová na úklid. No jo, to byla. Nebo vlastně tady pořád je? No tak se s ní můžete domluvit rovnou. Jo. Pojďte dál. Děkuju. Pozor. Millerová. Co se tu zdržujete? Já tam mám práce nad hlavu. Ježíkriste, paní Jurečková, co sem lezete? Vždyť my jsme v karanténě. V kar... Hm? Pane Bože. V karanténě. Takže to já tady s vámi budu muset zůstat. Co? No, když hned vypadnete, tak si toho nikdo nevšimne. Ale no tak, paní Millerová, přece byste tady paní Jurečkovou takhle nevyhazovala. Tak si s náma dáte aspoň kafe, ne? Nebo jegra? No, přece byste mě takhle rychle nevyhazovala. To kafe si dám. A jegra taky. A co vaše děti? A manžel? No, vidíte. Pane Švejku, prosím vás, hlavně sem nikoho nepouštět. Aby mě tu nikdo nenašel. Thank you.
Pane Švejk, co je to tady za lidi? No, to jsou naši noví spolubydlící. Ty tady s náma teďka budou v karanténě. Paní poštačka, ta byla nejpoctivější a měla roušku. Akorát problém byl, že ona ji dostala od své babičky, který to doručila pošta. A oni to tam balili nějak hrozně nehygienicky, takže tady zůstala s náma. Tamhle je můj kamarád Lojza, tak ten byl celý tumpachovej z mojí absence u Kalicha. Tak se přišel podívat ke mně domů, jestli náhodou nejsem nemocnej. A potom, co zjistil, že nejsem, tak měl hroznou radost. No hold, nejlepší kamarádi jsou prostě od piva, no. Pak je tady paní inženýrka Šourková a ta přišla ze stran těch dluhů. A pak tady zůstala, no. Tak jsme se dohodli, že jí budu strhávat po dobu té karantény litr za byt a tím, že budem srovnaný. No a pak je tady ten pojišťovák a toho jsme teda chtěli vyhodit. Ale pak jsme si říkali, že tenhle byt je děsně napjatý, takže bude dobrý počítat s různýma pojistnýma událostma. Tak snad se tady všichni nějak vměstnáme. Je, pane Švejku, co to máte na té obrazovce? No, paní Jurečková, tohle je děsně náramný, ten home office. To člověk udělá všechnu práci a nemusí vytáhnout paty z obejváku. A co budete dělat s krmením? No to je na tom to nejlepší. Hele, tady můžu poslat třeba kostičku. Jo. Tady. Dortíček. A tady Azor. Tak ten má nejradši mrkvičku. Podívejte na to. Já bych chtěla taky ten home office. Sedět doma na zadku, jenom klikat na obrázky. Povídat si s čoklama. Skoro líto, že nám ta karanténa zítra končí. To jo. Tady to máme lepší než venku. Tam nemůžeme nic, tady všecko.